Krásný den, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u nového videa, u nového vlogu. No a jelikož já vůbec nevím, jak to tento týden všechno bude, tak jsem se rozhodla, že budu postupně do těchto vlogů zařazovat vaše otázky a že budou ty vlogy, nebo minimálně jeden aspoň, uvidíme, jestli ne víc. Budou takový, že třeba vám i něco ukážu, ale hodně budu zodpovídat na vaše otázky, které jste mi ještě kdysi dávno napsali. Já jsem slibovala, že si k tomu zkusím sednout a že natočím zase nějaké video pod mikrofonem, ale nemám pořádně prostě prostor na to, abych si třeba na hodinu sedla. Většinou, že třeba ten prostor mám, tak tady zase není Franta, aby mi ten mikrofon nastavil, takže jsem se rozhodla, že to udělám takhle zajímavě. Viděla jsem ten formát už i u jiných youtuberů nebo u jiných takovýchhle vlogerů, tak jsem si říkala, proč ne, už mi to napadalo předtím a říkala jsem si, nebude to taková kvalita, ale nakonec jsem se rozhodla, že jo. No a první otázka tam byla, že jak mám ve školce staré dětičky. Tak já mám ve školce dětičky staré, nejmladší mám tam dvě děti a v září nastupovali a neměli ještě 3 roky, měli dva roky a zhruba, no jeden měl 2 roky a 11 měsíců a holčička měla 2 roky a potom měla 9 měsíců, takže byli takový prstci a nejstarší momentálně má už 7 roků, takže my máme prostě heterogenní třídu smíšenou opravdu od těch malinkatých po velké. Takže to máme takové veselé, barevné, hravé a opravdu člověk musí někdy uvažovat, co ty děti zvládnou a diferenciovat tu výuku, aby to vyhovovalo i těm malinkým, ale zároveň, abyste dali něco i těm velkým. Často právě je to někdy náročné to takhle zorganizovat a opravdu je to někdy záhul. Loni jsem měla třídu, kde jsem právě měla zase více starších dětí, fakt těch prceků tam bylo strašně malinko. A měla jsem vlastně 13 předškoláků a ta práce, musím říct, že byla úplně jiná, než když máte ty předškoláky, my jsme měli teďkom vlastně 4. Takže je to fakt úplně jiný a je to o ničem jiném. Opravdu je to velká změna, ale mě to baví. Opravdu neumím se představit být s těma dětma ve škole. To už prostě není pro mě. Tak jsem si teďkom vyskládala všechna klubička, nebo respektive všechny kony. Tady ty už jsou víceméně na zbytkáče, myslím si, že už je moc používat nebudu, budou na zbytkáče případně nějaké harmonie. Tady budu asi váhat u těch 3 ještě a tady tyhle ty teda ještě určitě na něco vyjdou, takže já přemýšlím, že buď to vyfotím a počkám, anebo nechám nějaký klubičko i na sobě, abych si taky mohla něco vybrat. Tak to ještě popřemýšlím, ale možná, že taky zkusím něco vymyslet i já, aby bylo i něco ode mě. Tak já teď využiju chvilkový prostor k odpovědi na další otázku, která tam ve skupince padla a pojela se ještě právě k práci ve školce. Jestli můžu prozradit, bylo to tam tak nějak zformulovaný, kde beru inspiraci na tvoření s dětmi a obecně jako k té práci. Tak já vlastně, co se inspirace týká, tak hodně věcí jsem si odnesla v zásobnících ze školy, ze střední. Měli jsme velké zásobníky, které byly z hudebky, z výtvarky, z pracovek, vůbec jako z básniček, třeba s pohybem, tak opravdu mám takové šanony, ve kterých mám hodně tady téhle inspirace, včetně různých jako rozborů a tak. Potom hodně inspiraci čerpám na portálu RVP, přímo tady jako školství, tam právě paní učitelky různě píšou své postupy na různá témata, takže tam často si ty přípravy právě pročítám, ale jako určitě nekopíruju, jenom mě tam občas zajímá třeba nějaká pohádka, nějaký text, mají tam nové básničky, které třeba neznám. Takže to je taková druhá. A druhá věc, kde hodně beru inspiraci, třetí je rozhodně Pinterest, ten je plný různé inspirace, opravdu jako tam hledám v angličtině teda většinou a osvědčilo se mi třeba napsat, já nevím, Space, Ink in the Garden a když to mám takhle jako napsaný, tak mi to právě hledá, ať už to hledá různé nápady, nějakou senzomotoriku,
A hledá to různé motorické právě věci, hledá to tam třeba i pohybovky, krásné činnosti, nebo právě i někdy nějakou třeba inspiraci na takové ty didaktické hry, jak počítáme s dětma a tak, tak to tam právě taky hodně bývá, takže to potom třeba dovyrobím ve Photoshopu. Hodně mě potom inspirujou skupinky na Facebooku, konkrétně učitelky mateřské školy Sobě, pedagogická komora, tak tam mají paní školky opravdu hodně inspirace, tam to mám moc ráda, je to tam příjemné prostředí a poradí vám, když tam napíšete, nemají problém pěkně poradit a inspirovat vás, tak tam určitě taky. A potom na Instagramu jsou učitelky ze školky, tak tam jsou dvě mladé paní učitelky, které se tomu věnují, právě dávají třeba i zdarma nějaké pracovní listy, různé takové pomůcky a některá jedna z nich má nějaké teďko malinké miminko nebo malinké děťátko, takže dává inspiraci právě, co dělá ona doma s něma a ta druhá zase, co praktikuje ve školce, takže opravdu to nějakým způsobem jako nešidí tu inspiraci, fakt je tam hodně. A potom super inspirace je učitel ze školky, je to chlap, který má taky super nápady a dokonce poskytuje i některé audio nahrávky, takže tam určitě. No a potom hodně ráda čerpám ve skupince Canva, která je na Facebooku. A věnuje se právě photoshopování. Já teda nepracuju ve Photoshopu jako v Canvě, ale mám normálně originální Photoshop, protože ho využívám i tady k videím a k náhledům, takže mám origi Photoshop a nepoužívám Canvu, ale Canvu pro učitele právě poskytují zdarma, když tam zadáte nějak smlouvu, ale nevím, jak přesně to jako funguje, nějak tak to jakoby je. A právě tam taky hodně dává inspiraci a já tam taky vkládám ty své pracovní listy. Sice nejsou dělané v Canvě, ale jsou v jiném Photoshopu, ale to vlastně skoro nikdo nepozná. No a poslední řada jako inspirace se je moje kolegyně, praktikantky, které za náma chodí a i moje bývalé spolužačky občas něco pěkného pošlem, takže inspirace je všude určitě dost. A já vyrážím do práce, přestávám tady vykecávat a pak se vám určitě zase ozvu. Chleba se mi pěkně peče, tak mám radost, doufám, že se za chvilku dopeče, je teď 5:28, takže si myslím, že se bude péct tak do 6:10 zhruba, a většinou ho tam jenom tak 3/4 hodinky. A já jsem si říkala, že ještě odpovím na nějakou otázku. Doufám, že vám ten formát nějak nevadí, ale já teď moc nemám nic extra zajímavého. Ještě bych se chtěla vyjádřit k tomu klubičku, který jste viděli předtím. Tak to nevím, jestli se dostane ještě do červencové kolekce, nebo jestli nebudu ho odkládat nakonec na ten srpen, protože myslím si, že možná toho vyjde ještě trošičku víc těch konů, který tam mám. Ještě se budu snažit to tam trošičku nějak upravit a nějak to napočítat, rozdělím to potom ale výsledku, co půjde a kdy, takže uvidím. Každopádně, jenom abyste se třeba netěšili, ale to klubičko se dostalo do prodeje až třeba v srpnu, protože my fakt budeme na ty dovolený a já jsem teda včera objednala ještě i materiál právě na nový klubička, na novou kolekci, ale ta bude až v září a možná ještě i v říjnu, protože to téma je tak široký, že si myslím, že ho jako nemám moc šanci obsáhnout, ale zase jsem si říkala, že možná by v říjnu mohla být nějaká změna a že bych mohla potom se k tomu vrátit, stejně jako třeba Harry Potter je ještě pořád ve hře, protože tam spousta ještě pěkných záběrů, jsou tam koleje, které jsem třeba ještě nestihla a tak, takže já myslím na to, že se k některým třeba tady těm inspiracím ještě navrátím.
Jeden z těch dotazů, který tam je, zněl, jestli jsem nepřemýšlela o tom, že bych klubička nemotala na sebe, ale že bych je dodávala do nějakého většího e-shopu. Tak samozřejmě, to byla první otázka, když jsem začínala, jestli motat na sebe nebo pro někoho jiného. Přiznám se, že co se jako finanční stránky týká, je rozhodně výhodnější motat na sebe, pokud nemáte s tím člověkem nějak jako fakt dobře postavenou smlouvu a nedodáváte to za dobrou cenu, protože aby se mu to zase vyplatilo, tak prostě když to prodávám teďkom třeba to klubičko za 390, tak ten člověk by potřeboval tam dát třeba 490 a tím, že on ještě platí DPH a tak, tak určitě bych to klubičko nemohla nechat za takovou cenu. Takže jako řeknu to na rovinu, byl to jeden z aspektů, na který jsem se rozhodně zamířila, protože věnuju tomu svůj volný čas a byť mě to hrozně baví, tak zase bych to nedělala, kdybych na tom neměla i nějaký jako výnos. Jo? Prostě nebudem se nalhávat, dneska bez peněz nic nemáte. Byť máte super lásku, super rodinu a máte kde bydlet, tak bez peněz byste nikde nebydleli, bez peněz byste se nenajedli a bez peněz byste si nic nezašli. Pomalu užít dneska. A byl to jeden z aspektů, na který jsem se zaměřovala. Takže nemyslím si, že bych na tom takhle jako mohla někdy něco vydělat. A za druhý jsem pořád přemýšlela nad tím, že sama na sebe mám už živnost udělanou, takže není zas tak těžký jako do toho jít. Samozřejmě musela jsem zjistit nějaké jako povinnosti, které to klubičko musí obsahovat, to znamená, že musím mít Ecotech standard, který ty materiály mají, že musím mít určité věci na štítku, jako je složení materiálu, doporučená péče o výrobek, musí tam být moje údaje, takže to tam taky mám. Takže jsem ladila ze startu i štítky a samozřejmě jsem si jako hrála i s tím, že bych motala pro někoho. Načli jsme tohle téma s Luckou z Hunoru, tenkrát právě jsem se jí ptala, jestli třeba někoho nehledá na motání, protože Lucka nemotá sama, pomáhají i jiní lidi, takže samozřejmě jsem se jí ptala, jestli by se jí třeba ještě někdo nehodil s tím, že bych motala jako pro ní podle jejich zadaných barev nebo tak, ale domluvili jsme se, že to pro nás není jako momentálně aktuální a Lucka říkala, hele, já ti spíš raději pomůžu tím, že když ti to nepůjde, tak z těch ty klubička odkoupím a dáme je třeba ke mně na Ulov klubko, ale zkus to prostě na sebe, nedělej jako, jo, že prostě mě dala takový jiný náhled, ona Lucka jako v tomhle je strašně fajn a snaží se poradit hrozně dobře. Takže tu možnost jsem zavrhla s tím, že teda Lucka říkala, pokud bys chtěla, zkus oslovit Monču z klubička od srdíčka, ale pro Monču už motala Milena, nebo motá stále Milenka, takže já jsem si říkala, ne, nebudu tam holkám do toho prostě motat, já chci zkusit něco jiného, protože Milča vlastně motá, hodně motala jako v podstatě jako tu klasiku, že máte tři stejné nitky a postupně se to přeměňuje a já jsem věděla, že bych chtěla něco jiného, že nechci úplně jako takový ty klasický přechody, a zároveň prostě mě to baví, jenom co kolem podnikání nesnáším je prostě takový to papírování a takový to zařizování na začátku roku, když se podává daňové přiznání. To je jedna z věcí, kterou fakt nesnáším a vždycky mě to naprosto vyčerpává. Ale mám jako fajn paní účetní, takže zase, nebo měla jsem, tak jsem o ní přišla, teď mám druhou a nějak jsem se s ní, jako zžívám se s ním, ale není to ještě jako úplně ono, protože jsme se nenaladili možná ještě dost na podobnou notu, nevím, nebo možná spíš jsem dál zvyklá asi na nadstandardní služby. A takže to je tak jedna věc, kterou na tom nesnáším, ale jako tohle jsem určitě zavrhla. A po pár diskuzích i tady s Frantou a právě s Luckou já jsem se rozhodla, že do toho takhle jako nepůjdu, abych motala pro někoho. A navíc potom ten e-shop, když by mě dával tu větší poptávku, já bych neměla, nevím, jak bych se s tím vyrovnávala. I takhle je to pro mě prostě kolikrát těžký, že mě potom chodí spousta mailů, zpráv, že jste něco nestihli, jestli bych vám to nedomotala a tak. A mě potom jako samozřejmě líto vás odmítat, ale já mám jedny ruce, jedno zdraví a už jsem to jednou hodně přehnala a byla jsem hodně vyčerpaná.
A prostě bojím se, že ten e-shop by potom třeba poptával fakt víc kusů, než bych zvládla. Teď bych byla zavázaná k tomu, že třeba bych jim měsíčně něco měla dodat. Jo, zase záleží, jaké by byly podmínky, ale i nad tomhle jsem balancovala. Takhle prostě, když vím, že třeba teďkom v srpnu nebudu prostě mít moc času být doma, tak prostě přemýšlím nad tím, že tu kolekci neudělám, jo, což možná, kdybych dělala pro e-shop a on by opravdu očekával tu měsíční nějakou odezvu, tak bych si to dovolit nemohla, zase bych si tvořila ten stres, jo. Já teď v srpnu něco bych chtěla vydat, ale zase, jo, teď to léto prostě nebude silný a nebude na to tolik prostoru, chci si taky odpočinout, jsem i z práce, jako ze školky unavená. I proto jsem zvažovala to motání pro e-shop, jestli by to vůbec dávalo smysl, protože na to navazuje další otázka, která tam padla, je, jestli bych se motaní chtěla někdy věnovat naplno, jako na vlastně hlavní živnost. Tak asi momentálně ne, protože mě fakt práce ve školce baví. Byť to má své mouchy, jako například třeba boj s rodičema ohledně nemocí, obecně není boj až tak to samotné dítě, jako tak, jak nám to říkali na střední. Nejhorší věc bude ta komunikace s rodiči. Ano, máte rodiče, se kterými vyřešíte všechno, jsou otevření, mají takový jiný náhled na to, než že moje dítě je středobod a prostě to je nejlepší, to nedělá chyby. A jo, prostě tady to je pak nejhorší, když něco chcete řešit samozřejmě. No a jako ty děti vás vesměs jako skoro poslechnou, jo, není to samozřejmě u všech, ale mě ta práce naplňuje, já jsem s dětmi spokojená, jsou to tak čisté duše, tak upřímné duše, které vám na rovinu řeknou, co se jim nelíbí, co se jim líbí, řeknou vám prostě, co si myslí. A já se na ní hrozně miluju a je to jedna z věcí, kterou bych se od nich chtěla naučit, říkat věci fakt napřímo a tak, jak jsou a nechodit kolem toho se zbytečnou omáčkou. A miluju tu jejich kreativitu, to jejich prožívání. A víte, co mám na tom nejradši? Já jsem nastupovala před 2 lety a z těch malých mimínek, které nic neuměly. Už teď za ty 2 roky jsou tak vyspělé děti, jsou tak úžasné, že jako mě z toho dubreku, já se jako omlouvám, ale prostě já tu práci dělám jako s citem a vidím v nich, že když to, co do nich dáte, že se to vrátí a že oni jsou za to vděční. A teď prostě vybírám témata na závěr roku podle nich, protože vidím, že už jsou taky unavení. A zrovna včera jsem se s nima bavila, jestli by nechtěli udělat nějaké moderní pohádky, filmy, protože máme tam pořád otevřený pohádkový téma. Je léto, a do toho se to všechno dá. A oni říkali, a my bychom chtěli Pokémony, a já bych chtěl Mária, a já bych chtěla něco o Elze. Byť jsme to dělali na karneval, já miluju jejich nápady. Oni vymyslí kolikrát takové věci, že já tomu jako nemůžu uvěřit. A já si neumím představit, že bych prostě celý den byla tady zavřená bez těch dětí a motala tady jenom klubička. Já, byť jako někdy mě to třeba i leze na nervy, jo, poslední týdny už jsem taky unavená, už jsem takzvaná červnová učitelka, už se mi fakt jako nechce, i když ráno vstanu, prostě pořád zajet režim musím stát. A jsem fakt unavená a už cítím, že potřebuji to volno, už několikrát jako chce vytočit maličkost typu toho, že si špatně chytnou příbor, tak už mám chuť jako vyjet, ale jako samozřejmě nevyjedu. Ale je to takový jako příklad, že už cítím, že je toho hodně, takže už odpočítávám taky dny jako do prázdnin, ale zase v září se na ně budu těšit plná energie, protože i loni to tak bylo, já jsem se prostě úplně vypla, jo, u toho moře. I potom já jsem prostě odpočívala, já jsem nedělala do práce vůbec nic, jako neříkám, že na začátku a na konci, už potom ne, ale nedělala jsem žádné diplomy, nedělala jsem žádnou přípravu, nedělala jsem žádné pomůcky, řekla jsem si prostě, dej si volno. A já se prostě bojím, že kdybych třeba išla jako motat, tak za prvý bych nemohla motat tak volně, za druhý bych asi musela rozjet nějakou větší propagaci, platit nějakou placenou reklamu, natáhnout víc zákazníků, začít to dělat jako ve velkém množství. A já si myslím, že mě by to motání potom přestalo bavit. Já si myslím, že prostě je to můj koníček, který zároveň mi ale vynese nějaké penízky, který musí mít nějaké pravidla pro mě. Ale zároveň vím, že prostě když si řeknu, tenhle měsíc to nedám, chci prostě léto, chci si odpočinout, protože cítím, že jsem vyčerpaná, přece jenom jako jít do práce na
6:30, odejít z práce třeba v jednu, přijet domů, dát si oběd a jít do té práce třeba ve dvě znova a skončit třeba v 5 hodin. Jako jo, někdo tak samozřejmě pracuje, jako já to jako neříkám, někteří jedete 12, určitě i někteří z vás to znáte. Já v podstatě mám jako 6-hodinovku přímé a 2-hodinovku nepřímé práce, takže, ale jako nemusíme dodržovat přímou práci na pracovišti, takže jako kolikrát dělám přípravu třeba o víkendu, dělám ji celé dopoledne a místo toho bych to třeba dělala každý den trošku a neumím si prostě představit, protože to motání bych u toho musela fakt sedět od rána do večera, musela bych si tam najít nějaké pauzy, nějaký režim a myslím si, že by to určitě chtělo i jiné prostory, chtěl by to jiný rozpočet a určitě by se muselo toho motat víc, což si nevím, jestli bych to kapacitně prostě zvládla. Ono jako potom nahromadu, když balíme třeba těch 40 balíčků, tak je to fakt jako docela dost a je to potom si vždycky tak jako oddechnu, uf, jako poslali jsme to, vždycky si říkám, jako stojí mi to za to. Jako já to miluju, baví mě obojí, ale asi bych zůstala u obojího, samozřejmě nikdy neříkám nikdy, protože může se stát situace, až budeme mít jednou děti, že prostě to bude situace vyžadovat, abych potom třeba po mateřský si tady tuhle motání nechala. Taky se může stát, že za rok skončím a že už řeknu ne, už mě to nenaplňuje. Může se stát, že naopak právě si řeknu, hele, jsem ze školky unavená a třeba za pár let si řeknu, zkusím teďkom žít na sebe, jo, zjistím po roce, že to nefunguje, tak se vrátím třeba do nějaké jiné školky. Jako ty cesty jsou otevřeny, ale teď momentálně, jak jsem v tuhle chvíli nastavená, bych si to představit opravdu nemohla, neuměla a myslím si, že by mě to spíš jakoby stáhlo jako k psychickému dnu, protože jako by tady celý den zavřená, myslím si, že bych tady jako nakynula akorát a musela bych fakt jako nějak začít hodně sportovat, chodit na dlouhý procházky, jinak si myslím, že bych se z toho fakt zbláznila být zavřená mezi 4 zdma a hlavně už tak mám problémy se zády. A myslím si, že kdybych ještě takhle jako motala po každý, tak si myslím, že bych ty záda fakt odrovnala, kdybych od rána pracovala na tom. Zas možná, kdybych třeba průběžně doplňovala e-shop, tak bych zase u toho pořád jako neseděla, sem tam bych něco zapalila, odeslala, zašla do té zásilkovny, že by se to třeba balancovalo, ale uvidíme, možná to jednou budete ještě se mnou, ale nechávám to otevřený osudu, co na mě vymyslel, jak se s tím porvu. Vím, že určitě zase, jak mi paní účetní vypracuje daňové přiznání, tak zase budu mít chuť s tím praštit. A zase mě tady bude Franta jako 3 dny uklidňovat, že jako takhle je to úplně v pohodě. Ale jo, jako mě to baví, baví mě všechno kolem toho, říkám, kromě tady tohohle závěru vždycky, jak se to musí za ten rok prostě spočítat a zaplatit všechno, doplatit, tak to mám pak vždycky pocit, že všechno, co jsme viděli, tak pomalu jako na to padne, ale jako není to tak, ale fakt jsem z toho někdy unavená, říkám si jako, že bych toho možná měla nechat, ale zároveň mě to tak baví. A já, když třeba nemotám den, dva, tak jsem z toho vždycky taková smutná, že se v tom nerealizuji. I když teďkom třeba motám klubička podle vašich barev, tak pořád vymýšlím, jak to půjde za sebou, ty barvy, pokud jste mi to nenačíslovali. A přemýšlím, jestli to třeba půjde jenom od jedné barvy prostě nakonec, nebo se to tam zopakuje nějak a tak. Takže furt je tam ta moje kreativita i v tom a já jsem prostě s tím hrozně spokojená, no. Ale nemůžu si to asi představit jako hlavní práci ani jako motání pro někoho na zakázku, prostě asi spíše by mi to vyhovovalo pořád takhle sama na sebe. Tak, já jsem se právě pobalila do práce, doufám, že mě slyšíte, vezu hodně, ale hodně věcí, a protože máme to vystoupení, takže toho beru fakt dost, mám tady 2 tašky, mám tam stativ, kameru, náhradní baterku, nabíječku, to mi připomíná, že jsem se zapomněla nabíječku na telefon, no tak snad telefon bude dostatečně nabitej. A mám tam barvy na trika pro děti, budeme Iberiama barvit vlastně trička, který si potom odnesou, ale to budeme barvit jenom s předškolákama, kteří budou teďkom odcházet, takže toho mám jako fakt spoustu, svačinu, 2 pití a momentálně 9:04, mám tam být na půl, ale jedu trošku dřív, protože včera bylo všechno na cestě proti mně a v podstatě tak nějak jako, no,
jak to mám říct, no, tak nějak jsem potkávala samé traktory a všechno, tak jsem si říkala, dneska si dám ten čas, aby jsme když tak mohli začít už před půl. Je 21 stupňů, což není zas tak moc, ale pocitově je teda hrozně, ale strašně dusno teda. To jako je fakt až moc, ale myslím si, že to dneska zvládnem, že to bude super, je zataženo, což bude úplně značka ideál. Zkusila jsem si dneska uplést takový copánek, no, vypadá to docela dobře, mám šaty, abych byla hezká a těším se, doufám, že se nám to prostě povede a že si to hrozně i s dětskama užijem a že se jim povede udělat si v každému jako zmrzku a tak, tak to by bylo hrozně fajn. No ale já už se asi s vámi pro tuhle chvilku budu pomalu loučit. Chtěla jsem vám moc poděkovat za vaše otázky, myslím si, že mi tam ještě nějaké dvě zůstaly třeba do příštího vlogu, protože se ukážu, že to fakt docela dlouhý, takže klidně, jestli nějaké otázky vás napadají a líbí se vám formát takhle jako toho vlogu, který prokládám těmi otázkami, tak určitě něco napište, buď do zprávy na mail a tak, samozřejmě s nějakýma mezema, hranicema. A budu si určitě jako vybírat, protože se je ptát na nějaké moc soukromé věci, tak na to určitě neodpovím, ale nejsem zase jako taková, že bych úplně nechtěla odpovídat, ale něco si člověk musí trošku uchránit, že jo. Takže vám moc děkuju, mějte se moc krásně a vidíme zase brzy, doufám, že zase příště u nějakého dalšího videa, u nějakého dalšího vlogu a mějte se hezky. Tak ahoj.